otvírám diskuzi. Jestli někdo má příspěvek do diskuze? Na druhém zastupitelstvu letošního roku jsem se zeptal na otázku, jak to s prvníma setama a party stranama. Bylo mi odpovězeno, že do první akce budou. Už je to tak. Už je to tak. A nejsem. Ale to jsem určitě neříkala já. Já jsem říkala, že je na sponzorech, aby si předložili, zajistili nabídku a není problém, v rozpočtu jsou na to peníze, takže zatím na vůbec nepřišla žádný návrh od koho ty místě, ty jaké stany se mají. To byla aktivita z rady tehdy, pak jsem se na to zeptal já taky, jak je to daleko, protože se na to řeší doma. Jo, takže máš dva lidi, proč by to bude řešit spolky? Tak Tomáš je předseda vlastně... Jednoho ze spolků, mimo jiné. No, Kočis, předseda Kočis. Takže prostě beru to jako, že je hlava spolku, takže v podstatě já nevím, jestli k tomu něco... Jestli k tomu něco... Jo, já k tomu jenom řeknu, že samozřejmě je pravda, že zase to řeknu, ale z nějakých mých pracovních aktivit jsem na to jenom přázal, ale je pravda, že před měsícem s nějakým způsobem jsem komunikoval s, řekněme, předsedy nebo ostatními členy nějakých spolků, kteří nějak vidí určité aktivity a si víceméně po mailu vyměnili určitý možnosti, navrhli někdo nějaký návrhy na pivní sety, stany a tak dále. Takže je to nějakým způsobem řešení, ale ještě jsem se nedostal k nějakému, jakože k nějaké nabídkové ceně, tak aby, protože je tam nějaký určitý finanční objem, který je vlastně schválen, a aby jsme udělali, řekněme, nějaké nejekonomičnější řešení ve smyslu stán a k tomu určitý počet pátých stanů, tak aby to mělo smysl. No, prostě. Jo, takže jasně beru to na sebe, že jsem proto víceméně nic zůst neudělal, ale já věřím, že teď se to nějakým způsobem trošku uklidní a budu na to mít víc času to vyřešit. Když si ve finále toho totiž vezmeš, tak teď může nastat ta situace, že dá se říct jako tebe, předseda fotbalistů, jo, toto může trošičku dohnat, že by někteří návodí, protože má 30 stupňů v sobotu, a že by mohli říct, že se nikam schovat na hřiště. Jo? Protože já už dlouhý roky slýchávám, že třeba vezmu to, ať už je tomu třeba z mojí rodiny, to je jedno, říct, že na to hřiště nechce jít, z toho důvodu, že radši půjde na místní budu, si dát to pivo do stínu, než aby si dělal svůj. Myslím si, že je to dost dlouho, tady toto se řeší už to dlouho dobu. Ptal jsem se na to pak šrát i po třetí. Jo, byly to nějaké fázy. Na druhou stranu, když si o tom radím, psal zbrákový e-mail. On je předseda. Psal jsem to o mě na radí. Protože když jsem se ptal, tak říkal, že ho nechal. Takže abychom se posunuli dál, já teda bych byla ráda, kdybyste přinesli na obec prostě nějakého vybraného dodavatele na ty stany, obec napíše objednávku a prostě stany se koupí. Jestli k tomu můžu, jsme na to téma komunikovali, on měl nějakou představu, já jsem mu trošku pohaněl, řekl jsem mu svou představu a teď to vnímáme tak za spolky, že to není. Protože má naše informace, co je Vodafur, nějaké zkušenosti z těch akcí, které děláme, takže prostě z našeho pohledu prostě iniciativa zešla z rady obce, schválilo se to na zastupitelstvu, řeší to Tomáš, my jsme k tomu řekli svoje. A čekáme. Tak dobrý, a dali jste Tomášovi nějakou nabídku? Ne, my jsme mu řekli, že ty stany, které vybral, jsou sice pěkný, ale že je člověk sám nepostaví, potřebuje na to zkušenou partu, která to umí. Řekli jsme mu, které stany jsou podle nás na to hodný. A já jsem tam přečal třeba, že i ty pěkné sety by lepší s takovým hlavečkým dopirátkama, přesnáme, že sety jsou stabilnější a tak dále, na trávě je to stabilnější, dá se to jít do mě, a tak. A
Takže teď se jedná jenom o to udělat si nějaký průzkum trhu, kdo takové stany a pivnice ty nabízí a prostě nějaký dodavatele. I ta firma, kterou vybrala, tam znala jakoby zajímavé věci. Rudáčky myslím posílal taky nějaké odkazy, takže jde o to, že jenom tím si to dát a rozhodnout se, ale jsme jich tolik a chceme jich tam. Takže je možný to termínově nějak ohraničit? Dobře, do 14 dnů dokážu před, jakože, nebo ne teď na téhle radě, ale vlastně za ty tří dny, protože rada bude v pondělí. Takže na jednu určitou nabídku, nebo nabídkovou cenu určitých možností. Dobře. Takže všichni jsme to tady slyšeli. No ale to třeba to si má prosondové. Zeptám se, má ještě někdo příspěvek do diskuze? To máme za sebou. Má ještě někdo nějaký?